Zapni doma telku a poznej novou učitelku. Od pondělí do pátku nahradí ti základku. Nemusíš mít obavy, pomůže i s úkoly. Tak Davide, vy si zacvičíte teď s dětmi nějakou improvizaci? Nebo? Budem asi improvizovat, protože máme předstírat, jakože jsme doma v obýváku. Tam není obvykle tolik místa, tak snad si vyhrajeme aspoň s nějakýma plišákama. Míče mi zakázali, aby jsme nezdemolovali většinu domácnosti. No a taky, abyste nám nezničili počítače. No, tak jo. Dobře, tak jo. Prima, tak, my, tak kolik máme času? Zacvičit. Cvičte. Tak, my si budeme jen se hýbejte. Tak, jo. Tak, Lea, Alan. Jak se jmenuješ? Filipe, kde máme? Kde má toho hnědýho plyšáka? Doprostřed, sem, přiběhnout, jedem, šup. Tak, odložte zatím plyšáky, udělejte si místo. Kolem dokola, pojď tamhle, hele, Alane, šup. Tak, rozcvičíme se, jo, trošku, umíte panáka? Tak ruce do vzpažení a skáčem. Hop, zahřejem se trošku. Mělo by to být namáhavý. Tak trošku rychlej, tempíčko. Hop, hop. No, dobrý. Dobrý, tak zkuste do strany teďka, doprava. Držíme kroužek. Máš mezeru, Leo. Tak, na druhou stranu. Doufám, že to se vejde do obýváku. Ještě jste nic nerozbili. Tak, hele, dobrý, ruce stačí a cváláme stranou. Takhle do kolečka, zmenšíme. Menší. Do kolku, na druhou stranu, na druhou, hopla. Zvětšíme. Opatrně. Tak, dobrý, na místě. Zase panáka. Tak, dobrý, jste zahřátý. Plyšáky. Vemte si plyšáky. Hoď mi jak jeden, prosím tě. Hop. Hop. Tak. Umíte, udělej si kroužek. Vždycky vyhoďte plyšáka nějakýho, míč radši ne. A chyťte zpátky, zvládáte. Zůstaňte na místě. Hopla, dobrý. Tak teďka vyhoďte a tleskněte si pod nohou, jo? Pod jednou, pod druhou. Jde vám to? Hezky ještě. Hop. Dobrý, zahoďte všechny plyšáky. Hop, chytej. A do kroužku. Házíme do kroužku. Jedem co nejrychlejc. Hop, hop. Co nejrychlejc. Jakmile odhodíte plyšáka, tak se otočte dozadu a dopředu. Předvedu, jo? Hop, hop. Co nejrychlejc. Pojď, chytej, Leo. Hopla. Hop. Jedem, trošku tempičko. Já jsem to spát teďka, tak pojď. Hop, hop. Tak je to moc lehký, potřebujeme ještě jednoho plyšáka. Vem tamhle toho, Leo. Jsem tenhle a jedeme do kroužku, jo, podávám plyšáky. Hop, hop, no, počkej, teďka už bez skákání. To přidáme, až nám to půjde. Pojď. No, docela nám to jde. Tak, ještě tři, jo, jako žongléři. Tak zkuste na druhou stranu. Hop, hop. To je těžší najednou, viď? Chytej, Leo. Pojď. Na druhou. Jakým směrem? Tak, dobrý. Pojďte blíž trošku. A jakmile odhodíte plyšáka, tak udělejte dřep, jo? Tak. Hop, hop, hop. A nezapomínejte u toho chytat. Počkej, nemůžeš tak rychle. On to jinak nechytí. Pojď, počkej, připravte se. Jedem, hop. Hop. To je úžasný. Doufám, že i děti si doma trošku protáhly svaly. No už to utíká, no. Aha. Ale tak můžete pokračovat dál samozřejmě. Děti pokračovat. Můžou taky cvičit dál u televizních obrazovek. Davide, moc krát děkuju. Můžete se na to vrhnout a procvičit svá těla. Tak jo, tak se na to vrhneme. Kolik vás je? Vlastně jak přibylo od minula. Tak si dáme rozcvičku, jo? Stoupněte si kolem dokola. Tady hlídací plyšák musí zůstat na místě, nikdo není nesmí šlápnout, jo? A jeden z nás, třeba ty, tak si vezme plyšáka za záda. Třeba ty nás budeš honit, jo? My se chytneme takhle kolem dokola. A tvým úkolem je chytit jeho plyšáka. A jakmile ho chytíš, tak se vystřídáte, jo? Tak ne, mečkej, bacha. Pozor, pozor, tady bacha na plyšáka uprostřed. Máš ho? Nemá. Pozor. Opatrně. Tady musíme zůstat uprostřed. Pojďte. Musíte víc ke mně.
chytil, dobrý, vystřídejte se, pojďte. Jo, hele, ten plyšák uprostřed musí zůstat nedotknutý, jasný? Tak připravte, pozor, ty musíš jít proti němu, abys to neměl moc lehký. Tak, a jdem, hop. Pozor na plyšáka uprostřed. Nemůžeš ho držet tak pevně. Tak, vystřídej teďka třeba ty. Vem si plyšáka. Tak, ještě dvakrát. No tak třeba ty, tak pojď za mě. Znova, to je... Tak, počkej, pojďte ke mně blíž. Plyšák musí být uprostřed. Pozor, pojďte ke mně. Nedostaň. Tak dobrý, stačí. Tak dobrý, hele. Trošku si zaposilujeme, jo? Udělejte si místo. Pojďte do sporu. Takhle po mně udělejte. Spor. Tak a budeme si podávat toho plyšáka, jo? Tu máš, do kroužku, podej dalšímu. Hezky, no. Dělej tady. No, šup, ještě jedno kolečko. Dobrý, na druhou stranu. Vydrž to ještě chvilku. Dobrý. Můžeš ještě? Moje ruka. Těžký, veď, jaká ruka? Bolí tě ruka? Tak kdo umí, kdo to zvládne, tak zkuste klik, jo? Hop, hezky. Dobrý. Tak zahojte plyšáka a zkuste se otočit na záda. Tak a zpátky. A ještě jednou, vy jste docela dobrý. A zpátky. Dobrý. Tak teďka pojďte, umíte kraba? Jo. Tak pojďte. Pojď, zamakej ještě. A pojďte kolem dokola, kolem plyšáka. Ty jste docela rychlý, učkej, to nestíhám. Na druhou stranu, hop. Bolí tě ruka, jedna nebo obě? No tak dobrý, tak nemusíš. Tak dobrý, stačí, jestli tě bolí ruka, koho ještě bolí ruka? Záda, ruka, hrgot, vy jste teda v kondici. Tak. To je lepší jak tělák, viď? Tak zase, házíme míčky, jo, no, teda míčky, plyšáka. Neber mi ho, ještě jsem nezačal. Točíme, rychle. Hop. Jakmile ho předáš, tak počkej, musíš postupně. Jakmile ho předáš, tak se otočte dozadu a zpátky. Nepřeskakuj. Tak, hele, předám, otočím se a zpátky. A jdem. A co dej rychlej, až teprve ho předáš. Ten... Opatrně. No, otoč se tam a zpátky, jdem. Hop, hop, jdem trošku. Tak, teďka se otočíte tam a zpátky a dřep, jo. Šup, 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 dřep. Tak. Pam, pam. Můžete s výskokem klidně. Tak, počkej. Hop, dobrý. Šup, šup, dřep. No vidíte, jak vám to jde. Dobrý, já vás musím zkontrolovat. Jak už nemůžu, cvičíme 3 minuty. Počkej, ty to flákáš. Hop, hop. Dobrý, a teďka se zkuste posunovat. Jedním směrem doprava se budeme točit a doleva budeme podávat plyšáka, jo? No, postupně. Tak, tak. Co nejrychlejc. Koukejte se doprostřed, ať se vám nezatočí hlava, jo? Hop. Tak, na druhou stranu, teď. Jedem. Na druhou. Počkej, musíte si to podávat. Tak ještě. Hop, jedem, běžíme. Běžíme, to nejde. Jak to? Protože je to malý. Tak zastavte, teď. Dva dřepy. Chyťte plyšáka a zase dva dřepy. A hoď ho. Nemůžeš, musíš ho někomu hodit. Mě prosím. Druhej, kolik máme ještě času? Víte, co patří do 5 boje? Za disciplíny. Jaký? Šermí, zrakoní, plavání, věc a střelba. Ty seš nějaký dobrý, no tak výborný. Šermí, já na něm chodím, 5 bojů. Ty seš 5 bojař, jo? A kam chodíš? Na Duku. Jo, to už je ale rok, viď? No. Už možná 2 roky. No tak dobrý, tak my jsme hotoví. Doufám, že jste to v obejváku nerozmlátili. My tady trošku, jo, totiž.